Takže čauko lidi a já vás vítám u dalšího videa a dneska vyzkoušíme novou Huge Lady charakter. Doufám, že se vám tady to video bude líbit, že tady zanecháte like a my jdeme na to. Dobře. Spavnem tady vykezdáme ho, protože ten nevím kam šel. Dáme si trošku větší damage. A dáme si třeba damage na tolik. Tak. A kde je nějaký výjezdumy? Tak, blocking, normál. A punching. Scared hukikan. Co první máme tady punche. OK, hustý. Je takhle. Ten poslední klip je úplně hustý. OK, transform. Teďka, au. Teďka stomp. Throwing by the day. Stomp. Throwing by the day. Stomp. To netrafil. Proč čade spavnujou a proč tady jsou tady ty postavy? Já tady dám všechny domy jsou, co existujou. Nezabít. Že stomp. Teďka jsem spavnem jednoho Dumyho a nevím proč vypadají takhle s ním R. To je úplně stejný jak tady ten týpek. Co stalo? Nedal ultimátu a nic se neděje. Co kdybych dal reset? Počkej, tam už vylejzaj! OMG, to je hustý. To je hustý jak prase. Dáme si úplně malinký size, jo, zkusíme. Já si tam nenapsal kolik. Nevím, já jsem napsal asi špatně, dělej. Jsem mrtvý, jo. Ježiši. Já doufám, že jste si video užili a že jste tady zanechali like. A tohle asi bude všechno pro tohle video. Co tam dělají, ale tady ty pořád. A proč jdou zpátky? Počkej.
Takže nezapomeňte prosím tady dát ten like button. Doufám, že máte hezký den a že jste si dali nějaký dobrý snack. A dejte prosím like a odběr. Prosím, jo? Prosím. No dobrý, to je všechno zatím. Čau!